Strana 35, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy k zadání, vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak vidím zde mapku popsané řeky a tady délka řek na území České republiky. Takže labé až tady k místu, kdy vytéká od nás 370 km, morava tady od pramene tady vytéká a to je 284 km její délka ohře tady až k soustoku 256 km a Vltava od pramene až k soustoku 430 km. Tak to nebudu dělat ani žádný zápis, protože ten zápis je vlastně tady, takže si vezmu zrovna linky a pustíme se do jednotlivých úloh. Tak, Ačko, která řeka je na našem území nejdelší, tak já je srovnám všechny, takže to vememe. Od té nejdelší, čili já musím nejdříve porovnat stovky, to je tady nejvíc 430, to je větší, tady je 300, 370 a teďka pozor: tady mám 2x200, takže musím mít na desítky. A tady je víc, 284 a 256. Otázka zněla, která je nejdelší, tak ta, ke které patří, 430 a to je Vltava. Takže Vltava je na našem území nejdelší. Mhm. Měří 430 kilometrů. Tak, jedeme. B zapíši a čtu. Okolik kilometrů je vltava delší než ohře? Vltava delší jak ohře. Budu porovnávat, když porovnávám, tak od většího čísla odčítá menší číslo a mně se to moc v hlavě počítat nechce, já si to napíšu pod sebe. 430 minus 250. 56, pravítko šup, podtrhneme a počítáme 6 a kolik je, zrovna si počím 10 a 4, zapíši 5, jo, zapomněl jsem vrátit, takže vracím jedničku, 1 plus 5 rovná se 6 a kolik je, počuju si 13, takže to si je 7, tak a teďka nezapomenu vrátit 1 plus 2, 3 a kolik je 4 a 1, takže Vltava je o 174 km delší, jak ohře zkontrolujeme. Vy to potom napíšete celou větou, tu odpověď, a máme to dobře, takže jdeme na co? Na další příklad. Okolik kilometrů je Vltava delší než Labé? Vltava delší než Labé. Takže to je 430 minus 370 a tohle si myslím, že dáme v hlavě, protože to jsou lehká čísla. 430 minus 300 rovná se 130 minus 70, to je 60. Tak to bylo rychlí ale jestli to bylo taky dobře. Takže to je C, ano, takže ta Vltava je o 60 km delší než Labe, výborně. No a poslední D, kolik kilometrů by měřila délka toku Vltavy a Labe dohromady. Takže Vltava a Labe dohromady, tak 430 Vltava a Labe dohromady, tak tohle to také vypočítáme z hlavy, 430 plus 300 je 730 plus 70 celá stovka završena, 800. No, tak kdyby se propojili ty dvě řeky, nebo nejdřív jsme uh, na Kánoji si jeli celou Vltavu, což se vlastně nedá, a potom ještě celé Labe, tak bychom najeli 800 kilometrů. Je tomu tak? Je tomu tak výborně. No. A tady ještě je napsáno, vytvořte další úkoly. No, můžete porovnávat, tady jsme porovnávali vltavu, ale třeba Labu, labe s moravou, ohři s moravou a tak dále. Nebo se ještě podívejte po délce toku nějaké řeky, která tady není uvedena a můžete ji porovnávat s těmito řekami.